Naschále. Dobrý den. No ahoj Honzo, ty jsi tady na ten rozhovor. Jo. Tak pojď. Co pak bys si chtěl vědět? Jak dlouho působíte na naší škole? No, na škole jsem už dlouhá léta. V roce 1997 jsem nastoupil jako učitel zeměpisu a matematiky a v roce 2001 jsem se stal zástupcem ředitele. No a o 2 roky později, v roce 2003, jsem byl jmenován do funkce ředitele. Jakým směrem chcete, aby se škola ubírala? Jakým směrem by se škola ubírala? Tak chci, aby byla škola především otevřená a přátelská pro všechny a proto se také náš program jmenuje Rovná škola. Naším dlouhodobým cílem je, aby žáci měli možnost rozvíjet své schopnosti, a to nejenom ale vědomostní, ale i sportovní, morální a další. Takže dobrý den, já bych se vám chtěl představit, jmenuji se Jan Peška a chci vás přivítat u rozhovoru s panem učitelem Petrem Michalem, který vyučuje na základní škole v Meziboří a vyučuje fyziku a matematiku. Tady jsem se na něj připravil pár otázek. Takže dobrý den. Jak dlouho působíte na naší škole? Já na naší škole působím přibližně už 13 let. Když jste studoval a jaké předměty učíte na naší škole? Já jsem studoval na Vysoké škole Geologicko-technická univerzita Ostrava, a konkrétně obor hornické inženýrství, a učím předměty matematiku a fyziku, což jsou 2 hlavní předměty, které učím na škole, a samozřejmě během těch let už jsem učil i informatiku, pracovní vyučování a dalo by se říci, že ještě i částečně chemii. Co si myslíte o úrovni výuky na naší škole? Výuka na naší škole si myslím, že je velmi dobrá, velmi vysoká. Myslím si, že spoustu našich absolventů má velmi dobré znalosti ve všech předmětech, které se učí u nás na škole. A mám takový pocit, že i spoustu těch našich bývalých absolventů naší školy se i velmi dobře uplatňuje potom dál v středních školách. Takže já si myslím, že výuka na naší škole je velmi vysoká úroveň. Takže to je tak všechno. Já vám chci představit Jana Bouska, který je vedoucí školní jídelny na naší škole v Meziboří. Na naší škole zastáváte pozici vedoucího školní jídelny. Jak jste se k této pozici dostal a kde jste pracoval předtím? Tak přetáhl mě jsem Honza Peška. Potom, co jsme spolu dělali tábor v Eustachu, to byl můj první tábor ze základní školy v Meziboří. Asi jsem se mu zamlouval, nebo můj rukopis vaření, tak mě začal lanařit ze školy Roman Kras. Jaké máte kritéria při vymýšlení jídelníčku? Zdravě, poctivě, chutně, a moc nevymýšlet, nepřehánět. Hlavní roli hraje ty roční období, v zimě těžší jídla, v létě lehčí jídla. Nabízí školní jídelna obědy pro děti s bezlepkovou dietou? Ano, nabízí. Od té doby, co jsem nastoupil, vaříme 3 až 4 jídla, nebo 3 až 4 porce. Tyto děti mají samozřejmě volbu ze 2 jídel a chtěli jsme je připravit o to, aby si mohli zvolit, jaký chtějí. Kromě vedení školní jídelny se také staráte o zásobování školní kantýny. Jaké pokrmy nebo nápoje nabízí školní jídelna? Tak nabízíme, jak už jsem říkal, je to pamlskou vyhláškou, daní všechno jsme svázaný, jak s pitím, tak a teďka nově chceme ještě dávat saláty, zeleninové, ovocné. Pamatuju si, že v roce 2003 před Vánoci mě volal pan ředitel Peška a požádal mě, jestli bych nechtěla, nebo zeptal se mě, jestli bych nechtěla pracovat pro naší školu. Jezdím do školy pravidelně každý pátek, pokud je školní rok a není státní svátek. Pokud mám na práci psychologickou diagnostiku, tak udělám takzvané psychologické vyšetření dítěte nebo kontrolu, pokud už se známe,
a spolupracujeme spolu a podle výsledků toho testování se snažím pomoci v tom problému, který zrovna to dítě má. Ještě bych chtěla nakonec zmínit, že teda ta moje práce pro školu spočívá i v tom, že spolupracuji intenzivně nejenom tedy s dětmi, které to momentálně potřebují, ale taky s rodiči těch dětí a s pedagogy. Jste spokojen s úspěchy žáků školy? Na úspěchy žáků jsem vždycky velice pyšný. Jsem pyšný na to, že jsou úspěšní především v oblasti sportu, ale i vědomostních soutěží. Jsem velmi rád za to, že se naši žáci bez větších problémů uplatňují na středních školách, ale jsem třeba i hrdý na to, když vidím, jaký pracovití a poctiví lidé z našich žáků vyrůstají. Nabízí naše škola nějaké volnočasové aktivity? No tak určitě mimoškolní aktivity jsou součástí každé dobré školy. No a u nás na škole je v podstatě toto i jednou z priorit, protože na Meziboří nemáme žádný dům dětí a mládeže a proto tady je právě naše škola, která se snaží žákům volný čas vyplnit. Bez koho by to ovšem nešlo, jsou učitelé a právě učitelé na Mezibořské škole nabízí už několik let žákům přes 40 kroužků. Tráví s nimi odpoledne, kdy jim organizují nejrůznější sportovní a zábavné akce, tráví s nimi víkendy, kdy společně chodí na turistické kroužky. No a možná, že takovým vyvrcholením jsou letní prázdniny, kdy naše škola organizuje letní tábor a já jsem velmi rád, že o ten letní tábor je stále velký zájem a že se na tábor žáci rádi vracejí. A poslední otázka, v čem myslíte, že vaše škola má výhody nebo nevýhody? No, především se nejedná o moji školu, ale jedná se o naší školu, to znamená, že školu všech žáků, učitelů, rodičů. No a za hlavní výhodu asi považuji to, že jsme tady u nás na Meziboří, že jsme jedinou školou v obci. Já město velmi dobře znám, v podstatě zde vyrůstám od malička a myslím si, že Meziboří je vůbec jedno z nejhezčích míst na Mostecku. No a lidé na Meziboří určitě naši školu velice dobře znají a naši absolventi se rádi k nám do školy vracejí a já chápu, že všichni mezibořští vnímají naši školu jako svou vlastní. Dobře, děkuji za rozhovor. Já taky díky. Měj se. Čau.